Jméno je Míša Bejlová a vracíme se zase k Zumbě. Tak jo. No, trošku se hrál za kamerou, no trošku víc, no a mám tady teda netopíry, miminko od plameňáka, nevím, jestli ho uvidíte, tohle, tuto, miminko, tohle jak skočila, no a šetřím si body dokola štěstí, vstupenky, takže to si zatočíme až já nevím kdy, ale to ten den ne. A já jsem nazbírala, si dáme sbírky, já jsem nazbírala téhle tu louku, když se na to kliknete, tak jsem nazbírala tohle všechno. A když si téhle klikneme na trezor, tak si můžeme vybrat toto, anebo tohle. Já si buď vybírám peníze, anebo si vybírám postup, aby se mohla postoupit, no to teďka není vidět, do jiného levelu, tak tam dám zvolit. No a tady mi to vlastně ubralo, mám tady nuly, někde 3, někde 1, tu mám jenom 0 u 2. No a vlastně jsem v tom levelu 6, takhle vidíte. No a takhle prostě koukneme se do města, kde jsem si udělala tadyhle tučňáka v té chovné stanici, tohle z toho tučňáka. No, vyrostl mi hnědý camprdlík, dala jsem ho do školky, aby byl prostě velký tučňák, takhle vypadá, mimínko od tučňáka. A za tolik minut, hodin, vteřin, tak ho budu mít, nebo použiju esenci, nebo vychovat hned. No, ale já mám jenom 3 zlatý, na to potřebuju 5. Dokola štěstí, až nazbíráme. Mohli bychom dneska, ale já chci nazbírat, aby tohle všechno bylo plný. Takže za 4 dny, tak si to zatočíme, aby jsme to měli plný, aby jsme si zase nedoplňovali korunama zlatýma, což by byla jako škoda, opravdu. No a tak prostě. Spadla, bylo se na 2635 a spadla se na 1371 a před chvilkou, než jsem postoupila do levelu 6, jsem měla jenom 45 korun. Protože ty netopíři taky takový drahý, no. Chci vydělávat, kolik máme tady. Už to bude naplněný, to je skoro, a tady ne. Takže co bychom mohli dělat teďka, no. Co ještě nemůžeme změnit, škoda. Moje sestřenice už má toto. Takže takhle. A toto jsou ty zvířata, co jsem si koupila. Tak jo, tadyhle do toho netopíra. Samička, sameček, samička. Gorily, tučňák, bobr, počkej jo, bobry tady máme. A teďka mám zadání úkol 9krát nakrmit králíka. Králíku chceš napapat? Jo, chceš napapat. Takhle máme. Ještě 7krát. No, tak to se budeme muset počkat. A napište teda do komentářů, budu fakt ráda, co mám hrát za hry, protože tohle, no nevím, jestli by se natočilo hodně dílů z toho. Nevím. Takže budu ráda. Jo, napít.
Nebo jestli vás to nebaví, tak mi fakt napište co, protože já nevím. Začala jsem tímhle, s tím to mi poradila to. To jsem tady měla dlouho, teď mi to napadlo. Dejte mi to, čím můžu hrát normálně myší počítačovou a ne klávesnicema, protože já nevím, jak by jsem držela telefon, mezerník a ty šipky, takže jenom to. Tak a na co pak bychom se ještě třeba koukli? Nejsem si jistá. Nevím. Zvířata už nechtějí nic, ale no. Uděláme si selfiečko. Vyfotí se nám to. Pojď se, tohle je foťáček. Teď jsem to vyfotila. Je naše zoo. Maňkým. Že si dáme křížek, já to nechci. Nepotřebuju to. No a nevím vůbec, co budu dělat. No, teďka co jsem chtěla říct, jo. Včera jsem se tam teda zadala tu novou zombu, ale já jsem si to heslo nezapsala nikam, zapomněla jsem ho, takže jsem ráno ještě musela hledat heslo a přezdívku, jak jsem se to sem zadala, aby jsem se to sem dostala. Bylo to teda těžký. Jsem musela psát na nějaký stránky vůbec jako, no, prostě tak. Nevím to jistě, ale asi příští týden pojedu na chalupu a nevím, jestli stihnu něco natočit, když tak to natočím tento týden. Vlastně tuto natáčím na tento týden teda a je čtvrtek. Klik. Takže teďka ve čtvrtek natočím toto. A dám to teda na ten příští týden, takže nevím, jak ty zvířata to vydrží. A všimněte si, že lemuři mají jinačí výběh, že mají prostě takhle to. To se dá udělat, že když kliknete takhle, dáte si tohle a můžete si změnit prostě tohle na tuto. A já to teďka nechci měnit. A nebo tohle pokračuje dál na tuto a tuto pokračuje zase dál. Tak to jsou nějaký takový ty novinky. Nevím, kolik dlouho natáčím, to bylo asi tak nějak na minutu, na minutu ne. Asi tak nějak na 5 nebo nevím, na 7. Takže fakt tady nevím, co mám dělat, než ťukat na zvířata, jestli něco nechtějí a postupovat do levelu. Ještě jeden level a můžeme se vydat na safari, kde prostě máte políčka a tam na to ťukáte a vy prostě popojíždíte tím autem a úplně na konci tak dostáváte prostě něco. Ale korunka, vypad si na tom ty. Takže to bude asi všechno. Zcela sám proč rychle nebo zabavíme. Bohužel nemá žádné nové žádosti o přesunutí. Nedostal si žádné žádosti o přesunutí. Tak jo, přidat přátelé hry. Zomba, pozvat přátelé e-mailem, pozvat přátelé přes Facebook, takže Zomba, pozvat jméno hráče. Teďko nevím, jak si to tam dala sestřenice, takže já se jí pak zeptám. No
To by bylo asi pro tento díl vše. A možná natočím ještě zítra, je pátek, možná, že to ještě natočím. Jedno video, aby jsem to mohla dát prostě jenom příští týden na chalupě takhle. Takže já se loučím a uvidíme se u příštího videa. Takže ahoj!